Já vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítám vás u bookshelfu, ve kterém se budeme dívat opět do knihy a na to, jaké poselství vlastně nám vyjeví. Já jsem tentokrát společky vytáhnul knihu Open, otevřená zpověď od Andrého Agassiho a uvidíme, co nám André bude chtít říct k tomu nadcházejícímu měsíci, co byste měli třeba i vy ve svém životě zohlednit. Tak já si tady nalistu nějakou stránku a podíváme se nejprve na první slovo, jenom ho potřebuji víc cítit. Tak, dnů, takže se bude jednat o pár dnů. Nelám si s tím hlavu, hraješ až za pár dnů, teď si budeme užívat. Mně to trošičku rezonuje s poselstvím, které jsme už dostali minulý týden, a to v rámci Buddha Spirit. Ale pojďme si přečíst celou tuto stránku. Jedním z důvodů Nikovy nevědomosti je zaneprázdněnost s organizací turnaje, na který, jak doufá, přiláká nejlepší juniory z celé země. V té souvislosti dostanu skvělý nápad. Další způsob, jak Nika převést. Odvedu stranou jednoho z Nikových zaměstnanců a zmíním se mu o klukovi z Las Vegas, který by se na ten turnaj ideálně hodil. Je neuvěřitelně šikovný, říkám vždycky, když hrajeme. Mám co dělat, aby ho porazil. A jak se jmenuje? Perry Rogers. Čerstvá návnada na Nika položena. Žije proto, aby objevoval nové hvězdy a předváděl je na turnajích. Nové hvězdy vyvolávají cvrkot. Nové hvězdy posilují auru tenisové akademie Nika Bolletieriho a Nikovu imič skvělého tenisového instruktora. A taky, že jo. Perry obdrží letenku a osobní pozvání na turnaj. Přiletí na Floridu a na letišti sedne na taxík do akademie. Tam ho přivítám, radostně se obejmeme a smějeme se našemu vtípku na Nikův účet. A kdo je můj soufeř? Murphy Jensen. Ach ne, ten je vynikající. Nelám si s tím hlavu, hraješ až za pár dnů, teď si budeme užívat. Pro účastníky turnaje je připravený výlet do zábavního parku Busch Gardens v Tampě. V autobusu cestou do parku Perry mu podrobně popíšu svou situaci. Jak jsem veřejně ponižován, jak jsem nešťastný v akademii i ve škole, kde propadám. Tady se to ale zadrhne. Tentokrát Perry není schopný moje problémy objasnit. Školu má hrozně rád. Sní o tom, že půjde studovat nějakou výbornou střední školu na východním pobřeží a pak práva na univerzitě. Změním téma. Vyptávám se ho na Jamie, ptala se po mně, jak vypadá, nosí můj náramek, chci po něm poslat do Las Vegas nějaký pěkný dárek. Možná něco z Busch Gardens. To by bylo super, souhlasí. Nejsme tam ani 10 minut, když Perry uvidí stánek plný plyšáků. Na horní poličce sedí obrovská černobílá panda s vyplazeným červeným jazyčkem. André, tohle musíš získat pro Jamie. No, je sice pěkná, ale ne na prodej. Musíš vyhrát hlavní cenu, aby si ji získal. A to nikdo nevyhraje. Mají to tak nastavené. A do toho já nejdu. A jak to pokračuje, to si můžete dozvědět, když si tu knížku pořídíte. Je to strana 99. O to ani teď nejde. Ale to, co jsem tam cítil jako důležité, je, že potřebujeme důvtip, abychom vysvětlili to, co se nám děje. A i když využijeme důvtipu, obelstíme soupeře, tak nemusíme dostat rozřešení. Pokud něco nemám vědět, odpověď nemusím dostat. A ještě mi chodí, že vhled někoho, kdo je se mnou na jedné lodi, nebo byl se mnou na jedné lodi, nebo byl součástí toho samého, nebo je součástí toho samého, co já, mi nemusí dát účinný vhled. Že mi ho naopak může dát úplně někdo jiný z oblasti, která je odlišná. Takže se nebojte ptát
také na názory lidí, kteří nepracují nebo nepůsobí ve stejné oblasti jako vy. A naposled a dárek pro někoho, když o něm uvažujete, nemusí být dárek, který je nedosažitelný, ale může to být dárek, který vám přijde. Třeba vám přijde úplně něco protikladného, nad čím jste přemýšleli. Možná vám intuice řekne, kup tenhle ten pěkný šátek. Nebo tohle by se jí mohlo líbit. A hlavně ne, když je nejvyšší čas dát dárek, ale pokud máte někoho rádi, tak na něj myslete už v průběhu roku na svých cestách, kam vyrážíte, protože ten pravý dárek pro osobu, kterou máte rádi, může ležet úplně jinde, než jste původně doufali nebo mysleli. No, já myslím, že to je docela zajímavé poselství. No, nevím, ještě mi tady chodí s tím Murphy Jensenem, že někdo z vás může být v pozici toho, kdo je obelstěný. A na koho je vlastně navlečený ten podvůdek, protože jste pro něco zaujatí, protože jste pro něco nadšení. Takže si hlídejte v tom nadcházejícím měsíci to svoje nadšení, aby nebylo příliš velké a spalující, abyste tam měli neustále vhled do motivů druhých lidí, proč vám někteří lidé něco doporučují, abyste nesedli na lep někomu jinému. No a pak tam ještě je informace pro ty, kteří jsou součástí toho podvůdku, toho důvtipu, řekněme, v pasivnější roli, asi tak jako ten Perry. Aby se to později neobrátilo proti vám. Takže si zase prociťujte, když se vás snaží někdo do něčeho namočit, i když třeba v dobrém, abyste procítili víc než 3 kroky dopředu. Nejenom to, že se vám povede uskutečnit ten malej podvůdek, ale jaký to bude mít důsledky. Jak se budu cítit za měsíc potom. Jak se budu cítit za 2 měsíce potom. Jo? Ještě procítit tyhle ty okolnosti, které budou následovat. A pak, když ucítíte, že tam je klid, tak jo, tak do toho běžte, tak to třeba bude sranda. Ale pokud se to týká poškozování druhé osoby, no tak tam pozor. To je samozřejmě jasný. Dobrá. Tak to bylo poselství z knihy Open od Andrewa Agassiho. No a já se na vás budu těšit v dalším bookshelfu příští měsíc nebo zítra u nějakého dalšího pořadu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Čandra, Kirban, Suri, Machalová, Žaneta, Šusta, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázový patroni Katrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Důvková, Vladislava, Edurová, Vendula, Filařová, Martina, Fridecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razumová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zoharová, Marie Žurková, Květa a hlavní patroni. Děkuji pěkně. Je jednoduché si stěžovat. To na mě nesedí. Dřív to bylo lepší. No, nevím, asi se porozlídnu někde jinde. Než se jednoduše objednat na osobní výklad. Nezapomeň, že pořady na YouTube jsou určené široké veřejnosti a není možné, aby pasovaly ve 100%.
na všechny. Jsem tu pro tebe, využij toho.